Na pomyslný vrchol české hudební scény se v posledních letech dostal Viktor Šín, Smek anebo Rychlí kluci, kteří jsou skupinou umělců od vydavatelství Mycroft, k nímž patří i umělec Kojo. Řadím se podle mě jako rapový artist, ale myslím, že teď jakoby hodně se maže ta bariéra mezi tím právě rapem a tím popem. A myslím si, že takový ten hlavní základní stavební kámen k tomu Alkaline, tady tímhle album Popstar. Rychlý růst zažívá také zpěvák s moravskými kořeny Kellyn. Jeho jméno se dostalo do podvědomí českých posluchačů po vydání desek Svědomí a Popstar. Jeho hudba posunula hranice českého rapu blíže k popu. Je to docela přirozená věc. Kdybych to neudělal, tak to udělá někdo jiný, protože si myslím, že hip-hop se dostává do nějaké fáze, kdy se z něho stává docela populární žánr. Takže to spojení je podle mě jenom otázka času a myslím si, že to bude dělat více a víc lidí, popravdě. Je těžké něco dávat do nějakých kategorií, protože člověk, co dělá jeden žánr, dělá další žánr, už se to všechno míchá, rapeři zpívají. Fanoušků jsme se ptali, zda jsou na koncertě Kellyna poprvé a jakou písničku mají nejradši. Jo, asi bych řekla Nad ránem, to poslouchám asi nejvíc. No úplně upřímně, Hannah Montana VIP, protože tu posloucháme s klukama v autě. Český rap se za posledních 5 let změnil k nepoznání. Každý fanoušek se tady jde své, jelikož je rozdělen do několika subžánů. Pro publicistiku Eva Kajzrová.